Tak Emo, potkáváme se na večírku televize Prima, přičemž ty se objevíš v novém seriálu Eliška a Damian. Tak jaké bylo natáčení? Úžasný. Odpovídám dneska na tu otázku po několikátý, tak já se pokusím sama sebe neopakovat, ale to natáčení bylo nesmírně poznamenávající v mém životě, protože mi přineslo mnoho nových kamarádů. Odehrálo se z mé strany s absolutní důvěrou v to, co děláme, protože se mi hrozně líbí scénář. A vlastně probíhalo zároveň s takovou nadějí, aby se to setkalo s pochopením a nadšením u diváků, který podle mě nic podobného jako v českém televizním prostoru neviděli, protože se tady nikdy nic takového nenatočilo. Do určitý míry je to vlastně úlet, který se dá schovat do kouzelného sousloví romantický pohádkový příběh. A já si jako myslím, že to má opravdu potenciál být vlastně strašně jako oblíbenou věcí a moc bych si to přála, protože natáčení probíhalo s takovým jako plným nasazením ze všech stran. Ty jsi k tomu seriálu naspívala i ústřední píseň s Richardem Millerem, tak jaká byla spolupráce s ním? Já jsem si Richarda Millera troufla oslovit s tím, že jsem prostě napsala tuhle tu písničku a Primě jsem jí nabídla jako prostě titulní k tomu seriálu, protože ten 16 let starý text, co napsal Jordi kdysi dávno, ještě než jsme se znali, mi přišel, že je tak jako přiléhavý a tak dokonale vlastně vystihuje děj toho našeho seriálu, že by byla hrozná škoda ho teď z toho šuplíku nevytáhnout a prostě jsem se rozhodla ho zhudebnit a poslala jsem to Lence Hornový. Dobrý večer. A pan Singer, jeden z těch, kteří řekli ano na tenhle projekt, o kterým já říkám, že to je vlastně svým způsobem úlet, ale ano. Je to především romantický pohádkový příběh a jelikož divák TV Prima je osvícený a flexibilní a prostě pozitivních emocí je potřeba. Pozitivní a pozitivních emocí je potřeba a šťastných tak. Konců. Tak tady prostě tak osvícené tady. Hlavy řekli ano, natočte to. No a teď uvidíme. A teď uvidíme, tak zase můžete jít. Děkuju, a nebo tady s náma můžete zůstat. Ne, já už jsem toho řekl dneska. Tak, tak to díky. Byl pan Singer, ředitel televize Prima. No a takovýhle usměvavý, prostě hodný a otevřený hlavy tam fungujou, no, v tom vedení. Takže jako já si myslím, že to je opravdu velký štěstí a myslím si, že to není samozřejmost. No. A teď nevím, na jakou otázku jsem odpovídala. Prostě jenom ze mě asi jako tříští taková jako základní radost a štěstí z toho, že se to děje. A proč zrovna ta volba Richarda Millera? Jo, Richard Miller, protože v momentě, kdy právě Lenka Hornová, maminka projektu Eliška a Damian a následně asi další lidi na Primě řekli, jo, tohle je dobrá písnička, to na to použijem, tak já jsem měla pocit, že by si to zasloužilo jako v rámci toho, že to má být duet ke mně, co možná nejkontrastnější hlas, něco, co má na rozdíl ode mě fakt jako odžito, takzvaně nalítáno, něco, co má prostě v tom projevu nějakou jako závažnost a hloubku a zkušenost, protože já jsem takový prostě výloidní éterický typ zpěvačky. Tak jsem se pokusila o Richarda Millera. Ještě jsem ani nevěděla, že si to nakonec na Primě opravdu zvolí jako verzi písničky, kterou chtějí do té seriálové znělky. V tu chvíli jsem s tím zacházela jenom jako prostě s písničkou, ze které já bych ráda měla prostě single, ze kterého budu šťastná, spokojená, pošlu ho do rádií a třeba se to někdy k někomu dostane a určitá verze toho možná bude i v tom seriálu, ale to všechno nebylo jistý. Takže Richard se nedá vlastně vůbec nařknout třeba z nějaký vypočítavosti, že by řekl, jo, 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 tak jasně, že naspívám písničku, co bude pak v prime timeu televizním, tak to nebylo. A zřejmě se rozhodoval opravdu jenom jako na základě, pardon, té skladby samotný a nějaký základní aranže, co už tam byla. Já jsem si jako vysnila, že to bude taková jako disneyovská epická věc. To jsme mu poslali a on řekl, že jo. Vy teďka s Jordym chystáte koncert ve Fóru Karlín, přičemž dneska jste sdílela, že snad včera se vám neprodal jediný lístek. Jak si to dokážete vysvětlit? Nechápu to, nechápu. Včera buď všichni byli nemocní, nebo přijdou vejplaty až pozejtří, já nevím, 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 nechápu, nerozumím. Napsala mi to manažerka tak jako pobaveně. Já napsala skandál, 4 vykřičníky a pak mi přišlo... Okamžitě to dáme na Instagram, někdo to napraví. Rázem se samozřejmě předprodej zase pohnul, ale ono se mu daří moc dobře, takže všechno je v pořádku. Takže nejste zklamaní? Ne, naopak. Já vlastně
Mě to je blbý takhle říct, ale nějak tak jako všechno v posledních měsících probíhá tak hrozně moc nad moje očekávání. Že ano, týká se to i Fóra Karlín, kde i kdyby tam mělo v listopadu být jen to množství lidí, co už dneska lístek má, tak já jsem strašně šťastná. Nebudu prozrazovat z taktických důvodů, kolik to je, ale je to moc dobrý. No. A když jsme si loni po vyprodaný rok si řekli, že teda zkusíme Fórum Karlín, tak jsem měla pocit, že to je trošku jako megalomanský a že to možná hraničí s nějakým delíriem a opravdu hodně přehnaným sebevědomím. Naše manažerka Lucka, která je úžasná, naštěstí byla výrazně optimističtější. Nějak jsme to odkejvali, odletěli jsme na druhou stranu planety a po návratu jsem z toho jako začala být extrémně nervózní a už nejsem. Takže jsem hrozně ráda, že všechny ty přípravy, které teďka probíhají a takové jako nasazení a energie, co do toho dáváme, aby to byl nejenom největší, ale taky náš nejlepší koncert, takže se asi vyplatí. A co je takovou tou další metou? Je to O2 Arena? No, popravdě řečeno ne. Já jsem tam byla na mnoha koncertech a vlastně jako téměř u všech jsem si říkala, že bych je radši viděla jinde, protože mně to připadá... Pojďte se proslavit, kluci. Hele, už jsme tady jednoho hosta v interview měli hostujícího. To strašně trvá. Podívejte se, tady to je Vojta Boháček. To je tady PR koordinátor, co nás má na starost. Musíte zastavit. Takhle on normálně chodí. Ne, opravdu, to je Vojta. No, už odchází. Ono se těžce mě říká, děkujeme moc za rozhovor. Děkujeme, odejděte, ale klidně to kdykoliv řekněte. Kde jsme to byli? Fórum Karlín. Další meta, ne. O2 Arena ne, podle mě, protože mě se strašně líbí kontakt s publikem a vlastně na blízko, takže i z toho fóra já mám pocit, že to bude trošku jako šok. Máme jenom 20 minut a pak začne David Koller. Ne, potřebujeme popřát naší domovské televizní stanici všechno nejlepší. Tak to jdeme udělat a tím pádem se z toho rozhovoru vyhodíme sami. No, tak moje ještě poslední otázka, když jste tady oba, tak jak se vám spolupracovalo? Takhle, Robert, je to strašně těžký. Ne, je to miláček. Je to miláček a máte titulek. Já bych to jenom pokazila. Já ho mám o něco méně radši než on mě, tak to nebudu tady. Ne, je to talentovaná, šikovná, prostě krásná herečka, zpěvačka. No, jsem trošku naštvaný na tebe, no, tak co mám dělat? Ach jo. Robert je taky krásná zpěvačka. Já nevím, co všichni mají. Tak a máme po kostýmu.